Strana 5, cvičení 6, část cvičení, které, která se zabývá zmenšováním. Tak čísla zmenšete o 1, čili minus 1, no a tohle to bude náročnější. Tak já vám vždycky dám trošičku čas a vy budete zmenšovat o 1. Tak 799 999. Zmenšete o jednu. Osmdesát devět tisíc devětset devadesát devět. Osmdesát devadesát dva tisíc devětset devadesát devět. Osmdesát Devadesát tři tisíc čtyřista devadesát devět. Osm set devadesát tři tisíc pětset a zmenšujeme o jednu. Padesát devět. Osm set devadesát tři tisíc pětset šedesát tři.

550, tady je to lehčí. A 893, 500, tady o 10, 54. Tak, zkontrolujeme. Hlavně tady tohleto, tady taky. Dobrý, tak jdeme zmenšovat dál. O 100. Takže prosím, zmenšujte o 100.

893 400, tady vše je to lehčí trošku. 893 460 a 893 464. Další sloupeček. O tisíc dolů. Mínus tisíc. Zmenšujeme o tisíc. 799 tisíc. 889 tisíc. Od tisíců v dolů tak to je lehký. 892 tisíc, a tady už to bude lehčí. 892 tisíc.

790 tisíc a tady o 10 tisíc. 880 o 10 tisíc. Tisíc osmset osmdesát tři tisíce osmset osmdesát tři tisíce pětset osmset osmdesát tři tisíce pětset šedesát a osmset osmdesát tři tisíce pětset šedesát čtyři Člověk se lehce mezi těmi čísly ztratí. Tak a o... zmenšit o 100 000, tak to by šlo. Takže tohle to je rychle. 700 000, výborně. A jedeme 790 000, 793 000. 793 500. Tak to se nám to zmenšuje rychle. O 100 793 560 a 793 564. Kontrola. Tady jsem se trošku zamyslel, ale mám to dobře. Výborně. Takže co? Procvičili jsme si i pamětné odčítání, čili zmenšování o tady ta čísla. No a pokud jste to zvládli, tak vám gratuluji k posunu při vašem pamětném sčítání a odčítání do jednoho milionu.